Tak my teďkon tady jedeme v Indii. Máme tady hinduistický Machu Picchu a tady máme Kláru, která řídí svoje Volvo. My jsme v Thajsku, debile! A tady není Volvo, ale je to hovlo. Tak, a jak se máš, mami? Výborně, já jsem v Thajsku, já nevím, jestli ty jsi v Indii. Já jsem v Thajsku. Jsi spokojená s tím hovlem? Já brečím. Dobře, prostě, mě skoro nevidíš. A jedíme tady jenom, řídíme jenom vlevo, protože pravá je ta druhá. No a máme se moc dobře. A tady bacha na to.